Tak jo, natáčím. Takže, můj milý Matouši, normálně bych se na to vysral, ale že seš to ty, tak co bych to byl za kamaráda, kdybych si s tebou to pivo nedal, že jo? Abys neřekl, že jsem to ulil. Hele, máš minutu. Tak si dám obě. Ty velký škody. A mám skoro půl litru. Takže na tvoje zdraví, na tvoje krávy a brzo se nám vrať. Nepoblej se, teď se ne. Teď se asi pochťu. Máš posledních 10 sekund, ještě můžeš něco říct. Měj se krásně, tyba, a ať se z tebe nestane moc úchylák mezi tolika kravama.